Kůra sasina. Hej, tady zkus. Tady je taková dobrá větev. Aha, ono je to jiný strom. Ne, prostě na nějaký vylez, to nemusíš sundat zrovna ty Nebo boty. se rozběhni, hej, nebo se rozběhni, odpíchni se, vyběhni potom hubeným, odpíchni se, vyběhni potom tlustým. Jo, vylez po hubeným, vole, po Jurovi. Chce mi tam dosáhnout. Hubeným. Co dáš? My ti nevěříme. Jak tam leze. Jak to praskne, už to vidíš. Taky asasin, ty Stejně nejvíc bylo na ty kypy, jak jsem zdrhal před opem a ten strom. No vole, tak to nekomentuj do toho videa, vole. Čau lidi! Udělej to znovu. Ne, To se nepovedlo, to se nebyl vůbec záběru. to se nepovedlo. Hej, ty vole, to je borec. Děj, no. Jak ty chceš Hej, ať nechcípnej, smrdí po Mildovi. Jak to chce kurva udělat, vole. Ještě vylez, vejš. To už nedá, tady je to suchý, čum. Vidíš, to je všechno suchý. Jenom ta větev volá, tahle ouská, na který visí. Tu jak máš před sebou. Tak po ní jdi. To by potřeboval. Hej, já ti To právě je teď. suchý všechno. Boty! Hovno! Točíme! Idioty na stromě! Koupil jsem si 3 balíčky gumiček. Čau. Tu natáčíš? No jasně. Čum, vole, na něj kokota. To jsou boty. Nevíme, ti už tu jsou asi 2 roky, vole. Jak dlouho máme být ve škole? Za chvilku. Jsou dole, vole. A hodě na jiné. Ne. 13 minut. Si obuj, vole. Hoďte dolů, vole. Takový nunčaky. Jdete vrátit Milošovi? Ne, to nejsou ani Milošovi. Takový nunčaky, ty vole. Tak ukáž borca s nunčakama, vole. Debile, vole, proč mi to musíš takhle? Proč mi to, vole? To je debil. Buď mi ninjaky! To jsou to nunčaky. Ninja čaky. To jsou nunčaky, vole. Je to kluci. Konec. Jo, konec. Tak a ukončujeme video tímto útokem ve